Co jde musíte mi říkat? Dolů? Zkus namířit nový z nadvodu. Ne, a až vás vlašku sloužit, moc já slyším. Mě hudcí uši. Už? No, dávno. No, můžu? No, pádno. Tak, no, na rovno. Jedno, však kde co tam bude? No, můžeš. No. Takáž, počkej, já se podívám. Ještě dva. Tady jeden v hlavní a ještě dva. OK. Dobré je to, zkoušel jsem. Já založeno, pál. Teď to pust tady radši nad nás, přímo rovně nahoru.